Je čerstvě po Vánocích, ještě stále jsou tady svátky míru, klidu, pohody a oferek Brawl Stars. Vítám vás u další videa, dneska tady máme další video z Brawl Stars, dneska je to teda 62. díl. Pokud bys chtěl vidět předchozí 60 dílů z téhle skvělý série, tak můžeš mrknout semka nahoru, kde jsou všechny. A jdeme se vrhnout do dnešního videa. Dneska si pro mě Supercell připravil speciální vánoční oferku, za kterou se bude hodně platit. Dneska tady totiž máme Happy Brawly Days oferku, která obsahuje 450 gemů, 6000 coinů a 6 megaboxů za 500 korun. 500 korun je hodně, ale oferka, která se pětkrát vyplatí, to je věc, kterou v Brawl Stars fakt běžně nepotkáte. A jestli mi teďka Supercell přednost šoupl oferku za 500 korun, která má reálnou hodnotu 2,5 tisíce korun, jsem váš člověk, pojďme to koupit. Už teď mám úplně parádní úmysly s těma coinama a s těma gemama, takže... Ale nebudu nic předbíhat, ještě pořád je tady těch 6 megaboxů, ze kterých může... třeba něco padnout. 450 gemů je mých, 6000 coinů je mých a jdeme na první megabox. O můj bože, tak přesně takhle, dámy a pánové, vypadají megaboxy Maxlýho účtu a já jsem na to úplně zapomněl. Já teďka vyhlížel, že jo, pětka, ne, nic, šestka, nic, je tam prostě jednička. Já dostal 97x B, even ticket a 5 gemů z megaboxu. Ten Maxlý účet mě přestal bavit stejně tak rychle, jako mě bavit začal. Teďka tady máme zbývající itemy 2, takže typuju, že by tady mohla být Star Power. OK, OK, máme tady B. A když to bliká, tak to znamená co? Znamená to, že tam je nějaký drop, že jo? Ale já jsem ještě pořád nezjistil a ani neměl čas ani možnost zjistit, co se tím blikáním myslí. Jestli je to nový brawler, anebo jestli to Star Power, nebo jestli je to prostě něco nového všeobecně. OK, jsem fakt zvědavej, ale hele, teďka mi padla legendárka, další mi už padnou prostě. Kdybyste se mě před 5 minutama zeptali, co bych chtěl dělat s těma gemama z téhle oferky, tak bych vám řekl, že si jdu koupit Max. Já během 3 videí na YouTube otevřel z čestek legendárku a mythiku. Právě mi 300 z vás odhlásilo odběr a já si říkám, ale proč, já to nemůžu, já mám prostě štěstí, já nemám podplacený Supercell. Tak tohle... Kdyby to byla Sandy, tak už bych tady ležel na zemi, vám říkám. Ale stejně, právě jsem dostal mythiku. Úplně random. Dámy a pánové, v dnešním videu si doplním svoji kolekci brawlerů a bude to mega našlapaný. 3 event tickety k tomu a zbývají ještě 4 megaboxy, tam už mě snad nemůže nic... Já malem vyskočil ze židle, že prostě tam je ještě ta Sandy, ale to už by bylo, to už by bylo strašně vyhrocený, to prostě už ani nejde takhle. Máme tady teda Star Power na Colta. Tahle z zrychluje Coltovy střely o 11%, pak tady máme 3 event tickety a 6 gemů k tomu. Už dostávám i ty powerpointy na max, to je úplně úžasný. 208 coinů, powerpointy na B, powerpointy na max, 6 event ticketů a 3 gemy. A tohle by mělo být poslední, nevím ani kolik mám... Já jsem úplně ztratil přehled o tom, kolik megaboxů jsem otevřel a kolik jich tam na mě ještě čeká. Já jsem úplně vygumovaný teďka. Coiny, B, Max, klasika, nějaký dobrý věcičky, můj oblíbený token doubler, že jo, 200x. Tohle to bude asi poslední megabox, ale už vím, že tam nebude nic zajímavého, tak to prostě odklikám. Mám momentálně 7821 coinů a téměř 500 gemů. Pokud ještě někde náhodou ulovím 27 gemů, dámy a pánové, tak si budu moct koupit Sandy, což je poslední brawlerka, poslední brawler, sorry, který mi na mém účtu chybí a pak bude moje sbírka úplně kompletní. No a tahle oferka je výhodná v tom, že běžně byste Sandy koupili v shopu za 700 gemů, zatímco tady je za 519. Nevím, kde na tu cenu přišli, budeme jim muset věřit. No a pak je tady ještě Brawly Days Gift, což je Ricochet skin, to už je moje druhá točící animace dneska. O Sandyho už usiluju strašně moc dlouho. Ne tak dlouho jako Petráček, tímhle tě zdravím, chlape. Teď by se hodilo říct, že vám všem ještě jednou děkuju za to, že kupujete můj merch, protože všechny tyhle ty věci umožňujete. Pokud jste si nekoupili merch, tak prostě vypněte adbloky pod mýma videama, ono to vyjde skoro na stejno, pokud budete koukat pár hodin. 30 gemů je mých. A dámy a pánové, Sandy za 519 gemů za 3, 2, 1. Třetí točící se animace dneska. Nejdřív to bylo u mythiky, potom u skinu, který jsem dostal zdarma, a teďka je to u legendárního brawlera Sandyho. Dámy a pánové, moje kolekce je právě kompletní. 32 ze 32 brawlerů. Věc, kterou jsem nikdy v životě na svém účtu neviděl. Není tady prostě dole ta možnost Brawlers to find, nebo jak se tam píše. Já už to ani nevím. A už to vědět nepotřebuju, protože moje sbírka je kompletní. Pojďme upgradeovat, dámy a pánové, mám 7800 coinů, z toho může jít pár upgradeů. Vyupgradím nejdřív věci, které mě nejvíc zajímají, takže nejdřív si dát asi brawlery na osmičku, všechny, co jdou samozřejmě na tu osmičku. Max upgradeneme samozřejmě, ta už může jít na šestku,
což je dost nabouchaný. Teďka moje očičko zaregistrovalo, že mám 4800 coinů, což je 4x 1200, ale není to 1250. Já zapomněl, že brawler stojí 1250 na Mac. Ve finále to znamená, že pokud budu mít štěstí, tak při otevření tady těch 4 Brawlboxů dostanu další coiny a to bude znamenat, že budu moct otevřít, oh můj bože, abych furt jenom otvíral, upgradenout 4 brawlery na max. Bez jakýhokoliv váhání to bude Crow. Vítám tě na maximálním levelu, Crowe, ještě ti samozřejmě chybí ty star powery, to víme, jo? Pak to bude Rosa, protože Rosa je úplně úžasná brawlerka. Nita, protože si na ní strašně moc přeju, tu star power, kde ten její medvěd dvakrát tak rychle buší do těch svých enemáků. Jenom proto jsem to upgradenul. No a teďka mi chybí něco kolem 100 coinů na to, abych upgradenul ještě čtvrtýho brawlera na max. Tak schválně se na to budou stačit tyhle ty česky. Pokud ne, tak budu muset nahrát 12 pohárků a sebrat si ty coiny odsud. Tak to rychle odklikám. To je tak divný dostávat Sandyho, oh můj bože. To asi nedáme. 50 coinů v jedné čestě. To může být velký deal breaker. A teďka potřebuji ještě 45 coinů. Jinak si budu muset dát pár bitev. OK, samozřejmě jsem to čekal. Jdeme si dát první hru s Max Crowem. Tomuhle se říká, dámy a pánové, vánoční zázrak, protože já dnešní video točím 24. prosince a tohle z toho byl asi nějaký dar. Nevím, jestli Supercell pro dnešek zvýšil dropy. Je to, fakt je to možný, asi bych se tomu ani nedivil. Ale je to velice milý dárek. Velice mě to potěšilo. Bí jsem si tegnul, pak je tady Brock, který se po ní vrhnul. Crow je teďka schopný sundat čestku na 4 hity, což je úplná paráda do začátku. Na to, že je to Crow, OK, v rámci možností. Mířím trošku k prostředku. Hoho, barbaři se mi upgradeli na max v Clashku, velice pěkný. Ještě pořád hraju Clashku aktivně, ale o tom někdy příště. Tak, teď se mi oběh úplně parádně. Ona tam viděla taky nějaký parokyu, tak si pro ně taky skočila. A jsme tu poslední 4. Já, Bibi a nějaký dva další broleři. Tady nikdo naštěstí není. Tak to jsem fakt zvědavý, odkud na mě Bibina půjde. Já si budu muset nabít. Ona myslela tu svoji superabilitku, ale kdyby se trefila, tak by to nebylo vůbec dobrý. Teďka jsem si ji zase skvěle tegnul a myslím si, že Bibina je, dámy a pánové, mrtvá. Tak, seberu si power cuby, což znamená, že jich mám teďka 7. Ještě se tady pohybují nějaký dva hošeni. A je tu Tara, která vyhrála souboj s Barlem. Vůbec nevím, kde je. OK, už jsem si ji tegnul, což znamená konec hry pro Taru. Čau holka, měj se krásně, šťastný a veselý Vánoce. Veselý Vánoce a šťastný nový rok, dámy a pánové. 10 pohárků je mejch. Dostal jsem star token, mám tady jednu čestku dostupnou k otevření. A pokud mi pane hodí. Ne, OK. Jej, tady je Ems, ale ta je mrtvá, ta si běžela pro smrt. Díky za spolupráci, Gene, byl si super. Já tady seberu tuhle tu čestku, budu doufat, že ten Jean se mě nebude všímat, teda chtěl jsem říct ta Bibina, to by bylo blbý, kdyby se mě Bibina všímala. Bibina se chce týmovat, já se s ní fakt týmovat nechci, protože Bibina nevěřím, mám s tím dost špatný zkušenosti. Hele, půjde po mně, nepůjde po mně. Frajerko, kde seš? Poslední 3 brawleři? Já, Bibina a ještě někdo? Ale ta Bibina má 6 power cubů, to... Ne, já se potřebuji ještě na farmy. Třetí parku je pro mě. Teď jsem tady random vstoupil do křoví, neměl jsem ani nabito, jsem docela odvážný. Pokud je někdo tady, tak už tam není, OK. Skočím si pro 4. parku, hodně zariskuju, ale já ten parku fakt chci. Pořád nevíme, kde je poslední zbývající brawler. Nejspíš to bude někdo tady schovaný. A je to další Bibina. O můj bože! Můžou mít ty holky takový štěstí, právě jsme se s tou Bibinou vyvraždili a ty poslední jsme dali výhru. A to jenom proto, že mě prostě. No dobrý, to by stačilo. Já se tady peacefully seberu tu svoji poslední čestku, kterou chci. Ne, čestku už ne, to se nevyplatilo. Seberu si tady těch svých 300 coinů. Upgradenu 8-bita na max. Třeba se to někdy bude hodit a jeho star power extra life. Je třeba úplně nejhustější star power. V celý Brawl Stars. To je třeba úplně šílený. Ale potom taky někdy příště. Ještě si upgradenu Sandy na druhý level. Dneska toho upgradování, toho hraní bylo šíleně moc. Mám tady max na ranku 6, tak si s ní dám jednu hru. Vyzkouším si, jaký to s ní vlastně je, protože jsem si ji nevzal ještě ani do Training Cave. Skutečně nevím, jaká tahle ta brawlerka vlastně je. A Sandy si necháme do příštího videa. Max má jako jediná brawlerka v celém Brawl Stars, dámy a pánové. 4 amobary. Všichni brawleri mají standardně 3, pak je tady Karl a B, ty mají po jednom. A Max jako jediná 4. S tím, že je ještě nejrychlejší, já si tady vezmu tohle, jestli dovolíš. Teď tě ještě zabiju, jestli dovolíš. Asi nedovolíš, co? Jsem nejrychlejší brawlerka, mě neutečeš. To se ti nevyplatí. Pátý parokupy můj, vypadá to, že tady docela ten showdown zase ovládám. Tady taky určitě nikdo nebude, to by vzali čestku, tady jsem čeknul křoví, tam taky nikdo nebyl. Čapnu si 6. powercube. Máme tady Tatranku CZ, zdravím do Česka, jsou Vánoce, proč nejsi u stromečku? Musel jsem tě zabít, zdravím tě. Čechy nepotkávám běžně. Brawl Stars, skoro vlastně vůbec, to byla docela velká náhoda. Hej, ne, ona...
Tohle to bylo perfektní znamení, že už bych to dnešní video měl ukončit. Mech jsem si zkusil, dal jsem si nějaký kill, mě to stačilo. Já doufám, že se ti tohle to úplně šílený video líbilo. Pokud jo, tak budu hrozně moc rád za like. Pokud by se tady pod tímhle šíleným videem sešlo třeba 10 000 lajků, tak by to bylo naprosto super. Pokud jste dokoukali video až sem, napište do komentáře Mech je borka hashtagem, hashtag Mech je borka. Přihlašte mi odběr, pokud jste tak ještě neučinili, merch najdete v popisku. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Ještě jednou děkuji za vaši pozornost, jste úplně úžasný. Mějte se krásně a ahoj. Kdyby to byla Sandy, tak bych stříkal ještě. Kdyby to byla Sandy, tak bych jásal úplně jinak.